Zotu jsem stylista a moje práce spočívá v tom, že vytvářím styling našim kampaním, lifestyleovým fotografiím a do časopisu vytvářím styling. Nejnáročnější na mojí práci je nic. Ke své práci jsem se dostal, že mě jednou kamarád oslovil, jestli nechci jít do Zutu a já řekl bez váhání jo. Krom vínový barvy jsem viděl ještě například, co se vzoru týče, tak třeba tartan, co jsou kostkovaný kabáty, kostkovaný saka. Potom třeba prodloužený délky, což teďkom hodně frčí, třeba nejvíc, co mě bavilo, tak přehlídka Rafa Simonce, kde měl svetry 4XL velikosti a modelu než je vidět ani ruce, jak měli dlouhé rukávy, tak to mě třeba hrozně bavilo. No tak to vím přesně, byl by to saténový vínový bomber s nějakou hezkou výšivkou. Tak na Zotu je moje srdcová záležitost už dlouho Selected, to je dánská značka. A z těch světových návrhářů mě baví Raf Simons, který právě navrhuje pod svoji značku a dříve třeba působil ještě u Diora. Co bych si přál, aby se vrátilo, tak asi takový ty 90-kový plavky, jak v Baywatchi, měl třeba David Hasselhoff. Ano, 90-kový slipy, jako nosil David Hasselhoff. Moje denní uniforma, nebo v čem mě nejčastěji uvidíte, tak jsou tenisky, kvůli pohodlí, protože celý den lítám a většinou často to jsou tmavý džíny nebo tmavý kalhoty a bílý tričko jednoduchý, bez potisku, rozhodně. Radost mi dělá, když někdo ocení mou práci. No,